to někoho, kdo mi tam ukáže. Já už mu ukazuje. Hej, dobrý, pomalu, Snakesy. Oh. Wow. Tak je ta předstihenka. No, to je ono. To je dost, že jsi nás taky jednou vyvez! Že jsi udělal něco pro rodinu!
dělá kráva, ty. To je hovado. Red Bull vám dává křídla. Ty nějaký na policii, ne? Ty... Oh. Provodce, nákladáků, no? Policie. Policejní nákladáci. No, to mi to převážejí asi. Ty ho vězně? No, nákladáků. Kam ty jsi viděl? Vlog the video. Okay,